Dámy a pánové, vážení diváci, vítejte u dalšího dílu Hrajeme si s VR. Minule jsme si představili brýle pro virtuální realitu, jejíž základem byl mobilní telefon. V tomto případě se jednalo o telefon Samsung Galaxy S6 Edge Plus s brýlemi Samsung Gear VR Lite, které byly vytvořeny ve spolupráci s firmou Oculus. Jenže jak název napovídá, stojí rovněž za nejspíš nejznámějším zařízením pro virtuální reality posledních let, Oculus Rift. Brýle jsou skvěle provedené, od své předchozí verze odlehčené a s telefony Samsung fungují skvěle. Bohužel mají jeden drobný zádrhel, jenže v uvozovkách omezuje pouze na obchod Oculus a vy si tak nemůžete užít spoustu rozmanitých her a aplikací, které poskytují obchody jako Apple Store či Google Play Store. Většina menších firm a vývojářů se tedy vydali spíše směrem Google Cardboard a poskytují zařízení fungující na stejném principu jako brýle Gear VR Lite, s tím rozdílem, že je do nich možno zasadit jakýkoliv jiný chytrý telefon. Společnost Alza.cz začala v posledních dnech prodávat opravdu spoustu různých brýlí pro virtuální realitu a nás Alzatechu napadla jedna velice zajímavá věc. Jistě si vzpomínáte na naši nedávnou recenzi Sony Xperia Z5 Premium 4K, jenže jako první telefon na světě využívá 4K display. Nejedná se sice o plnohodnotný 4K telefon, protože do 4K rozlišení renderuje pouze určité aplikace jako fotky a videa, nicméně struktura pixelů a jejich rozlišení je podstatně jemnější než u běžného Full HD telefonu. Jak jistě víte, problémem veškeré virtuální reality je převážně jemnost displeje. Při pohledu do Gear VR Lite či vývojářských verzí Oculus Rift se nedalo nevšimnout si jednotlivých pixelů. Obraz pak působí, jako kdybyste se dívali na svět přes síto, což zbytečně ruší a degraduje kvalitu vašeho zážitku. My v Alzatechu jsme skupinka technických nadšenců a tak jsme ani na okamžik neváhali a vyzkoušeli jsme hned dvoje brýle pro mobilní virtuální realitu. FreeFly VR je zařízení, které vás překvapí kvalitou a obsahem balení. Kromě pouzdra a hadříku na otření čoček, naleznete v balení i malý Bluetooth ovladač, se kterým si jednoduše zahrajete základní hry nebo se zorientujete v menu. Konstrukce je zdařilá, s velice povedeným mechanismem upevnění telefonu. Hodně mě překvapilo i polstrování, které je větší a příjemnější než u většiny jiných brýlí. Bohužel jedna výtka se přece jenom najde, a to jsou čočky samotné. Ty jsou do zařízení zataveny napevno a nelze s nimi jakkoliv hnout. Lidé s větší hlavou, jako jsem třeba já, pak budou mít problém virtuální realitu vůbec vidět, protože mi koutky očí téměř lezly mimo rozsah čoček. Druhé brýle, Homido VR, mají naopak prostší konstrukci. Telefon sice do brýlí zasadíte snáz, budete však dlouho zápolit s vycentrováním. Polstrování navíc působí jako molitan z levnějších lyžařských brýlí a chybí zde Bluetooth ovladač. I přesto všechno se ale jedná o mého favorita. Zařízení má totiž jedno z nejlepších nastavení čoček, které jsem měl zatím možnost vyzkoušet. Nastavit si můžete jak vzdálenost mezi jednotlivými čočkami, tak i vzdálenost čoček od očí. Na hlavě sedí příjemně a svou funkci plní tak, jak mají. No a abychom to měli se vším všudy, zkoušeli jsme tyto dvě zařízení právě s již zmíněným telefonem od Sony Xperia Z5 Premium 4K. Rozdíl mezi běžným telefonem a telefonem s 4K displejem poznáte hned na první pohled. Nejenže samotná struktura, která vypadá jako takový zip, odstranila nechtěný pohled koukání se skrze síto, ale navíc samotné 4K rozlišení dodalo obrazu neuvěřitelnou jemnost, kterou byste i u QHD displeje hledali marně. Schválně se podívejte sami. Pokusím se vám co nejlíp přiblížit ten rozdíl. Nalevo můžete vidět tu samou hru jako v brýlích napravo, s tím rozdílem, že vpravo je displej s 4K rozlišením. Už chápete, o čem mluvím? Ten rozdíl je neuvěřitelný. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že mi několik aplikací pro Google Cardboard, jako je například hra Zombie Shooter, způsobovala nemalé motání hlavy a dobře mi taky dvakrát nebylo. S navýšením rozlišení se pak veškerá nauze a motání vytratilo ty tam a já spokojeně mohl hrát dál. Cardboard zobrazení YouTube navíc poskytuje možnost 4K rozlišení videí, které při použití 4K telefonu dostávají zcela nový nádech. Nesmíme zapomínat na to, že 4K rozlišení telefonu se dělí dvěma pro každé oko, což je v tomto případě kvalita přibližně taková, jakou má Oculus Rift, no a když pomineme ten fakt, že Xperia nemá OLED display.
Pakliže patříte mezi majitele vlajkové lodi Sony a chcete najít další využití pro váš chytrý telefon, určitě neváhejte a podobné brýle si pořiďte. Kvalitnější zážitek z mobilní virtuální reality zřejmě v tuto chvíli nenajdete.